Senzor je všeobecně známý hlavně díky svému skvělému funkčnímu prádlu. Pro letošek ale představil jednu hodně zajímavou novinku, a to je sukně Infinity Zero. Lehoučká a skvěle zbalitelná zdeplovací sukně je vyrobená z materiálu Primaloft v hodně jemné gramáži, takže opravdu tahle zateplovací sukně nezabere v batohu žádné místo a přidá akorát trochu izolace, když je to právě nejvíc potřeba. Zajímavý design, nízká hmotnost, skvělá zbalitelnost, to jsou atributy, proč tento produkt získává Hannibal Check Outdoor Award.